V minulé epizodě Raftu jsme prozkoumali největší ostrov, jaký jsme kdy potkali. Ukázali jsme, že jsme alfa samci a ulovili všechny agresivní zvířata. Taky jsme expandovali náš Raft. Uvidíme, kam nás cesta zavede dnes. Jo, dámy a pánové, vítám vás u tohohle klidného západu slunce. Víte, ten život na moři není zase tak špatný. Máte kamaráda, co tady plave, se vám ve vodě pořád. Nikdy od vás neodejde, je věrný. Máte tady spoustu přírody, je to takový dopaminový detox, nemáte vůbec žádnou zábavu. Máte svoji toj-tojku, můžete zajít, koukat se tady u toho na vašeho dalšího kamaráda. Jeho život na Raftu je fakt dobrý. No, dobrý, já jsem hotový. Každopádně mám tady nějaký věci na vyzvednutí, co se mi tady nachytali při plavení se na tenhle ostrov. Tak super, máte prostě, to je pasivní příjem tohle, kámo. Tak strašně moc nekrvácím z konečníku. Ale. Ty budeš krvácet z konečníku za chvilku, kamaráde. Ten dárežek, nějaká další dekorace vlajka, ok. No, dneska bych určitě si chtěl podat s těma dekoracema, ale samozřejmě i s nějakým jakoby stabilnějším stavěním. Taky bych dneska chtěl udělat circuit board a baterku. Myslím, že to můžeme udělat vlastně hned, teda pokud se nažeru. Tady mám tady kámo KFCčko. Legit jsem z toho ptáka, co jsme minule ulovili, jsem si udělal KFCčko. Ale už můžeme sebrat melouny, super. Tak ano, pojďme udělat teda circuit board a myslím, že to musíme prvně vyzkoumat předtím, než z ní něco vyloženě uděláme, že jo. Research, tak hele, naučili jsme se anténu, zavlažovač na kytky, ok, dobrý. A hlavně receiver, ok, takže receiver anténa, to je to, co bych dneska chtěl vyrobit. Ej, ty parchante, kámo, teď je to mnohem víc osobní, protože tady, kde bydlím v Málaze, tak jsou úplně stejný potvory. Jsou takový krysy tohle, okřídlený krysy legitimně. Takže potřebujeme dvakrát circuit board, hinge, plast a plank na receiver, dobře. Takže dvě desky základní by byly. Tak, máme všechno, takže receiver je hotovej. Akorát předpokládám, že ho nemůžeme jen tak jako položit a doufat, že bude fungovat, ale budeme k tomu asi potřebovat anténu. Já ho dám někam, kde se nebude moc, kde nebude jako rozkousaný. Tak, tady ho dáme. No tak pojď. Krásný. Potřebuje to baterku. Na to potřebujeme scrap a plasty. Super, jedna baterka by byla. Tak počkej, jaký tam narvu. Jaký tam narvu. Tady, super, zapneme a vyžaduje větší, aha, tak to musíme dát na vyšší místo. Tak to nebude problém, dáme to tady takhle vedle postele, čekej. To bude útulný tady, kámo. Tak to dáme takhle, hele, to bude lepší. Tak, už tohle bude fungovat. Super, tak nemáme připojený žádný antény, takže teď musíme ještě vyrobit anténu. A zde potřebujeme opět ale jeden circuit board. Jo, tohle jsou všechny moje materiály, co jsem jako doteď nafarmil. Tak jsou to použitý. A ještě scrap, boom, super, můžeme mít až tři antény, ale nevím, jakoby, jestli je to nějakým způsobem relevantní. Tak anténu můžeme dát prostě, slyším za bordel. Míro, oh hello, super, máme chalec. Tak anténu dáme sem, automaticky se připojila, super, zapneme to, no a schválně. Vůbec nevím, jak tady tohleto funguje, můžeme to jenom vypnout a zapnout, tady můžeme zvětšit nebo zmenšit číslo, ale jako nevím, jaký. Tohle ani není zaplý, tato věc. Ej, more! Stop it. To je zvláštní, tady mám záložku radiová věž 0094, ale nejde rozkliknout, nebo to tak aspoň vypadá, že nejde rozkliknout. Co to sakra znamená? Oh, hele, switch number, ale to ani není zaplý, nemusím tam dát ještě jednu baterku třeba nebo něco? Nebo musím mít vyloženě tři antény, možná musím mít tři antény, kámo. To vypneme, no ale jo, na výrobu třech antén nemáme dost materiálu. Tak jo, každopádně na to, abych vyrobil tři antény, tak mi chybí měď, takže jo, už tady měď přepaluju, ale budem muset ještě dojít pro další, což doufám, že tenhle ten ostrov mi jí dodá dost. A jeden circuit board. A z toho bychom mohli mít další. Kolik je potřebu na anténu? Jeden. Teoreticky máme dost věcí, jenom se musíme počkat, než se přepálí tyhle ty potvory. Já nevím, že jak se to stalo, už jsem zase skoro bez dřeva, tak já to tady jdu aspoň vytěžit na tomhle ostrově. Jinak začínám sbírat ty kytky, teď už je mám kam dávat do těch bedínek, protože jsem zjistil, že si můžete vyrobit štětec a nabarvit jako prakticky cokoliv, kámo, já chci být barevný raft. To je strašný flex. Představte si, že potkáte nějakého pleba na moři a bude mít cringe. Dřevěný raft, ale ho budete mít obarvený. Já budu teď sbírat všechny kytky. Tak jedna anténa, druhá anténa, super, máme. Tak jo, dáme třeba jednu sem a poslední anténu i sem. Tada,
Tak, špatný altitude, příliš blízko. OK, takže ono to musí být na různých vrstvách. OK, ne, oni musí být všechny na stejné vrstvě a musí být dostatečně daleko od sebe. To jsem z toho asi pochopil. Otázkou je jako, jak blízko oni to chtějí. Uděláme experiment, hele, dáme tuhle sem a tu poslední sem, jestli to bude stačit. Bum, všichni jsou příliš blízko, tohle je příliš blízko receiveru, tak budeme se asi hodně expandovat na tomhle patře, no. No nevadí, jdem se vychrnět, ať na to máme světlo na tuhle tu práci. Tak schválně, zkoušíme, jestli, ale dvě už jsou v pohodě, takže ještě třetí musí jít asi hádám tímhle směrem. Akorát mě už došlo dřevo, jakože kompletně. Ej karamba, ani nemůžu opravit tohle. Zajímá se, dokážu dohodit tamhle na ty barely, oni tam jsou dva. Nedokážu. Aj karamba. Jinak máme teda kyslíkovou bombu, což vlastně si říkám, ono by asi nebylo na škodu si ji na tyhle výlety sundat. A vzít si ji až když to bude nějakým způsobem relevantní, protože to zvládneme udechat v pohodě. Co říkám teoreticky, já jako bych, mě tady Žralda nevidí, ale tam nemůžete házet takhle ze země, okej. Okay. Co to tady válí? Jo, černý semínko, to jsem vyhodil já. No, je tady hodně materiálů, ale oni jsou všechny přímo pod mým raftem. Jsme potřebovali shark bait, takže se to vyrábí dvě lana a ryba. Klídek. Tak, nachytal jsem ryby, vědavý je návnadu na žraloka. Já jsem prostě jenom zvědavý spíš, jak to funguje, protože jsem tohleto v akci ještě neviděl. Tak, jak to teda funguje, kámo? Že to hodím takhle sem dolů. Můžu to teďko sebrat? Ne, hele, už tam plave. Takže teď my si tady můžeme v klidu sebrat veškerý, hele. Seaweedy. Nevím fakt na jak dlouho to funguje, ale pokusím se být co nejrychlejší. Mám jednou hryzne, tak odsud pádím. Hele, železo. A teď se mi i hodí ta kyslíková bomba. Furt to žere, jsou super zprávy. Já bych měl nahoru. Já to nechápu, on se mě tady snaží tak dlouho sežrat a my ho prostě krmíme, ty vole, to je neuvěřitelný tohle. Jsem tak zbytečně hodnej. Furt je zaměstnaný, nestěžuju si. Jakože kámo, tady toho matra je fakt hodně. OK, my to chápem. Líbí se ti moje prdelka. Fuf, OK, hele, něco jsme nazbírali. To bylo docela efektivní. 7 železa, 3 kopry, scrap, nějakou tu, jako kolik toho tam ještě tak jako teoreticky je. Myslím, že by mělo cenu ho jako zabít, nebo OK, nebudu to riskovat. Já spíš ten ostrov ještě oběhnu jako ze zbytku. A co je teda hlavní? Já mám pocit, že teď budeme mít už dost materiálu na ty flippers. Třeba 5x wine goo. Kolik ho máme? 3. Ale máme akorát. A jo, a já nemám plenky. No, mám ještě, jsou tam ještě. Ježiši, co se děje, kamo? Mí raft chytá záchvaty. Takhle, 4 lana, 6 plastiků, o ne. O ne, mě došly plasty. Ok, to na moři seženeme vždycky, ne? Bych to chtěl tam ty barely, ale tam nemůžem. No nic, zvedneme kotvu a i já se pokusím se dostat na tamhle tu část jakoby moře. Já budem potřebovat materiály, nemáme ani dřevo, nemůžu ani expandovat, takže bych měl strávit hodně času získávání materiálů. Hehehe, barely si mysleli, že mi utečou. Ne, žádný takový. Tak, máme už teda dost plastu a můžeme vyrobit naše flippers. Teď mě zajímá, yes, můžu je mít i s tou kyslíkovou bombou. Paráda, akorát teď je hned nemůžeme vyzkoušet, o kolik jsme rychlejší, protože já nebudu plavat tady na tomhle místě. To bylo trošku bolzy. Tak, už jsem nazbíral hromadu materiálu, ještě tady můžeme brát tady naše sběrače, jedna věc, dvě věci. Toto zabírá úplně nejvíc, 4 věci, jedna věc, jedna barel, 3 věci, jedna, jo. Hromada matera a ještě tady něco. Takový plastík, tato strana je z nějakého důvodu nejproduktivnější. Každopádně tady vidím další ostrov, trošku mě teda štve, abych ještě zkusil tady udělat takový triček, jakože zajedeme někam mírně jinam než tady, kde jsou ty dobrý materiály, zkusíme zaparkovat z druhé strany. Tak řekněme takhle, tak pojďme to dropnout. Pojde to, ty vole, těch barelů na tom obzoru. OK, tady se mi bude líbit. Tak pojďme teda nejdřív vytěžit ostrov jako takovej. Tak teď teda pojďme pod vodu. Snad se nás nevšimne, parchant. Ale jako jsme rychlejší, kámo. Jsme podstatně rychlejší. Je to fakt znát. Nevidí, OK. Akorát teda přemýšlím, jestli je v takovýchhle situacích jako používat ty plotvy, protože si říkám, zase nechci vyplýtvat na něco, co není zase tak důležitý. Jo, to je vlastně stejný jak ta kyslíková bomba, že jo. Ono to stojí hodně materiálu, tak si říkám, jako jestli to nebudeme pak potřebovat na něco prostě podstatně důležitějšího, no. Kámo, ale ty plotvy jsou úžasný, ta efektivita toho, jak rychle všechno sfarmíte.
fakt se vám třeba zdvojnásobí. Ty kakas, tohle je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. A vypadá to, že i něco vydrží, jako používám už nějakou chvilku a ještě nejsou zničený, takže to bude opět v klidu. Kamen už ani nezbírám, těch mám fakt zbytečně moc a myslím si, že teď půjdeme spíš do doby kovové s našimi vynálezama a tak. Mám pocit, že se i zvětšuje množství materiálů, který se na těch ostrovech objevujou, aby s váma ta hra jako tak nějak udržela tempo, řekněme. Protože jakoby už jsem tady našel 11 kovů a 10 bronzů, nebo bronzů mědi. A to mi přijde, že je fakt hodně. To samý s tím skrepem, kámo. Nepamatuju si, že bych jako na nějakém ostrově ani na těch velkých toho našel tolik. A to jako nekončí, koukejte, kolik tady toho kovu je. Všeho úplně strašně moc. A nebo jsem si toho předtím jenom nevšímal, jak je možnost. No, to byl jenom vtip, Aj, karamba. Zpátky kraftu běž hodnej. No tak jo, máme všechno. A říkám si, že teďko by nebylo špatný vlastně udělat tady nějaký dedikovaný patro na palmy. Protože já si nemyslím, že ještě umíme vytvořit velký kroplot. Large, ale umíme. Co potřebujeme? Plenky, rope, nail, hinge. Protože já bych potřeboval nějaký stabilní přísun dřeva. Jo, dřevo je náš největší problém v tenhle moment. Nemůžu kvůli tomu dělat vlastně jako většinu věcí, nemůžu si pořádně opravovat raft. Já z tohohle jako mám miliardu materiálu, ale... Přesně o tomhle mluvím. Se ani nemůžu postavit opravu teďko. Jako můžu, mám tady 27, jo, ale stejně. Takhle, podařilo se mi ukořistit hodně cihliček, takže budeme moct udělat bedny. Akorát teda bedny, pece, akorát, jo, nemám palivo do nich. Pojďme farmit stromy, to je asi jako nejjednodušší řešení na tohle. Zvedneme kotvu, ať mezi tím nabíráme i normální materiály. Protože tady vidím úplně takový obrovský garbage patch. Bude důležitý, tak je nahoře. Jeden barel. Nice. Okay. S tím jsem to i s barelem, ale tak dobrý. Třetí barel, krásný. No, takže nějaký matro máme, ale... My budeme potřebovat vlastně jako 10 dřeva, jenom na to, aby jsme vycraftili jednu palmovou farmičku. Což mi tak jako napadá, vlastně to mi asi nebudou ani napadat racci, že? To je docela super, to je fajn. Tak, lana problém nebudou. Žebíky taky ne. A hinge máme dva, super. Takže jeden, druhý large plot. Jsem zvědavý, okej, to je velký. Zvědavý, kdo to bude růst. No a taky bych to rád ochránil, protože zvládnem tohle. Pojď. Yes, kámo, yes. Karim. Tak, super. Hromada nových materiálů, ještě tady, hele, barrel jsme další chytili sem, parádička, jo, nerad to říkám, ale pořád to bude chtít ještě víc chytacích sítí, já nevím, já totiž, myslím si, že úplně nejlepší by bylo, prostě mít takhle raft, mít tady takhle vrstvu opevnění a tohle, sakra, ne, prostě tady ta část, tak by byly sítě. To by bylo jako asi nejlepší, dávalo by mi to největší smysl, protože bych se nemusel jako extra o nic starat a cokoliv na sebe by najel můj raft, tak by bylo pick-upnutý. Takže možná ho bude muset mírně zbourat a přestrukturovat, protože zatím je to docela chaos, ale na tu přestavbu ještě prostě nemáme dost materiálu, no. Taky mi tady ten pořád ničí život. Čo vůbec hry, žeš, kámo? Do tohohle? Jo. O, ups, nevadí. A tamhle to vypadá na nějaký velký ostrov. Je tady hodně ostrovů. Tak zkusíme jít směrem k tamhle tomu třeba. Tady dělat payday. Zvedneme materiály, co jsme nafarmili. Nějaký dřevo. Tak, hele, pojďme teda expandovat tady tím směrem. Tam dřebíky koukám. Je hodně materiálů. Tak já si ujistím, že ten barel chytneme. Dobrá práce, Ráďo. Nechytil jsi vůbec nic, ale to je v pořádku. Tě tak máme rádi. Kámo, zas takových barelů? Let's go! To je sexy. Já přemýšlím, co jako, jaký byl ten zlomový bod v mém životě, kde mi přijdou sexy barely. Na to jsem se chtěl zeptat. Prostě jenom, jak se to stalo. Že já si toho nějak nejsem vědom. No, rozbil už asi třetí dárek. Se tady objevují nový obraz. Opla. I tohle jsem chytil, ten druhý jsem netrefil. Napravíme. Jo, a on se ten raft nechce hejbat směrem k tomu ostrovu. To je trochu frustrující, protože je to proti větru, takže bude muset padlit. Na toto pádlo vydrží tohle. Jo, to vidíte, jak se mu tam jako strašně nechce. Hlavně v momentě, kdy přestanu pádlovat, tak on se vrátí zpátky. Protože na tohle to pádlo už padne. Počkámo, už jsi skoro tam. Krásný. Tak, a teď rychle schodit kotvu. Joink. Já tady koukám, že máme miliardu cihel. Hodně nice.
Oh, hele, další mrtvý Míra. Pořád nemá mír, nevím, jak se to stalo. Krom ty hlavy pořád schovávám, protože pamatuju si, že jdou do bioreaktoru. Tak jo, pojďme teda trochu expandovat do tohohle směru. Sem už teda nic dávat nejde, protože plachta. Možná bude na čase tu plachtu opět přemístit. Tak, potřebujeme teda opět hřebíky. Tak, bum bum, bum bum. A ne, tady to nejde dát, ok. Musíme přemístit tuhle bedničku. Doufám, že se mezi ní ty věci vrátí. Dobrý. Říkám si, plachtu můžeme pro mě za mě dát klidně třeba tady přímo k té kotvě. Já vím, že to nedává moc smysl, ale přijím, že to je dobrý nápad. Říkám, to si děláš srandu, už jsem zase bez dřeva, ok. Je strašně velký. Ok, budeme prostě dávat trošku život na hraně a zapět. Mimochodem, ono to bude potřebovat nějaký zavlažování, já si myslím, že tam nebude stačit sklenička vody, jako takhle, teďko prší, to je super, jo. Pojďme vzít teda palmový semeno, já přišel si vzít palmu nebo kokos, teda přidej vodu a získej palmový strom, anebo mangový, jo, palma nebo mango. Já řekl, že je to jedno, palma je asi trošku stylovější, needs fresh water, a tak mě zajímá, jestli jako stačí, když vezmu tady skleničku, ne. Ale počkej, teď už to nepíše, že by to potřebovala. Možná na poprvý, ono totiž, když to vyrobíte, tak na poprvý to nepotřebujete, tak možná tohle fungovat bude, těžko říct. Aha, necháme je vyrůst, tohle se tím nebudem všímat, myslím, že jde bramboru a jdem na ten ostrov. Co se strašně miluju na raftu, že sebou můžete pořád tahat prostě 10-20 melounů. To je důvod, proč se mi tahle hra líbí, jo? To v real lifeu prostě dělat nemůžete. To je důvod, proč hraju videohry obecně. Okej, tohle je celkem cool, na tom ostrově je takováhle podzemní část. A teda oni asi všechny jsou de facto podzemní, ale to je taková skrytá malá jeskyňka. To je cool, kámo, to je cool. A fakt rozhodně je tady víc a víc materiálu. Hele, počkej, ono to někam vede? Ne. Aha, pozor, tak to bych normálně přehlídl. Je tady bedna, a počkej, se tohle. Dekorační balíček, jasně. Až co to máme za dobrotu? Polička, nebo teda skříň. A hled, počkej, tady to vede dál? Nebo? Ne, nevede. Škoda. No, fakt je dobrý mít takhle to nakombinovaný z těch dvou, protože materiálově je to stejně drahý a on má může vždycky rozkousat jenom jednu. Ale je pravda, že kdybych rozkousal tuhle, tak tahle sem spadne, takže. No a jo, pojďme teda zkusit. Dáme třetí anténu sem a uvidíme, jestli to bude dostatečná vzdálenost. Hele, někam se dostáváme, kámo, něco jsme zachytili. Takže co to znamená? 892 tímhle směrem, 1055 tímhle směrem, 158 to, dobře, co jsou tyhle čísla? 1, tak zkusíme nastavit 888, 8, 8, 7, 886, a to nic nedělá, kámo. Předtím to bylo nastavené dobře. No to vypadá, že to jsou jenom metry, že to je nějaká jako, teda že to nejsou metry, tohle to, že jsou metry, ale to druhý ne. Jinak ta baterka vydrží, já nevím, jestli to říkám správně, tak 10 minut. Ale počkej, jedu, 8 minut možná i. Jedu nastavit, ať jako plaveme tudy. No, baterka vzhledem k tomu, že není úplně levná na výrobu. Bych s tím možná chilloval. Sakra, no to číslo bylo dobře, kámo. A já úplně jako nepamatuju. Já ani nevím, co to má být za čísla, když už jsme u toho. Počkej, když máme téčko, tak tady máme 940. Tak zkusíme 940. Hele. Někam se dostáváme. Tamhle tím směrem máme jít, tak já to vypnu a prostě poplaveme tím směrem, no. Jak bych to viděl. Třeba tam bude doopravdy nějaká radiová věž. A tamhle vidím doopravdy barel. Pojď sem. O ne. Číčo, já tě potřebuju. Chtělo by to nějaký kompas mimochodem, abych si mohl pamatovat, jakým směrem jako pravidelně udávat. No a každopádně, dámy a pánové, já tady epizodu ukončím, chci vám poděkovat za sledování a uvidíme se u dalších videí, u příští epizody raftu a tak dále. Zatím, čau.